Aneta Kladivová a Nikola Břečková končí v semifinále deblu v Milovicích, když podlehli českým soupeřkám po setech 5-7 a 4-6. Holky, pojďme to zhodnotit. Tak já myslím, že první set byl celkem vyrovnaný a v podstatě rozhodla ta koncovka, když soupeřky tam dobře zahrály a prostě dali to na 7-5. No a potom jsme se trošku zabrzdili ve druhém setu, prohrávali jsme 1-4. A pak jsme zase se zvedli, breakli jsme, ale bohužel jsme na to nedokázali navázat a pak už jsme to nedokončili. Nikolo, ten první set, tam byl stav 5-5, co tam potom rozhodovalo? No tak asi jsme tam udělali pár zbytečných chyb, jinak jsme se docela tahali a myslím, že asi, nevím, 2-3 chyby uděláte a je to 5-7. No. Na druhou stranu v tom druhém setu, jak si Aneto už zmínila, jste museli naopak dotahovat z 1-4 na 4-4. Co potom rozhodlo, že jste to nedotáhli do konce vítězství v tom setu? No, já si myslím, že tam prostě soupeřky dobře zapodávaly na 5-4 a pak na mém servisu prostě zbytečné chyby a hned je to 4-6. Nikolo, dopoledne jsi říkala, tě omezuje ta noha. Projevilo se to i teďka v tom zápase? No, teďka to bylo lepší, jak z místa, když nemusím se tolik hýbat, tak je to přece jen lepší a jako v pohybu je to cítit, no, přece jen hodina nestačí, no. Ve finále, jak budete hodnotit tady svoji spolupráci v Milovicích, povedená, nepovedená? Určitě z mý strany povedená, mně se to moc líbilo, hraje se mi s Nikolou výborně, hraje výborně odzadu, takže prostě pak se mi to hraje dobře na síti a věřím, že ještě někdy si zahrám. Jo, u mě to samý, jo, malá, velká, tak si myslím, že dobrý. Hraje se nám spolu fajn. Tak díky moc a hodně štěstí v budoucnu. Děkujeme.